ну все хорошо у нас, все здесь, все нормально, дворец хороший, нормально здесь. Dobrý štadión bol vynikajúci, aj nálada bola dobrá. Blahoželám slovenskému týmu, mali veľmi, veľmi dobré žávosť, nasadenie a zaslúžili si túto výhru. Ja som strašne pyšnej na ten tým, pretože videli ste to sami. Prostě v téhle soutěži, že tam hráči padali po hlavách do střel a dneska bojovnost a taktika celého týmu rozhodla vynikající oslabení a Petr Hruška v bráně, tady ty atributy dneska rozhodly, ale klobouk dolů před tím týmem fyzicky, že dokázal vydržet hrát na takový hokej 60 minut a hrát 1-0, to jsou vždycky nejcennější a nejtěžší vítězství a fakt klobouk dolů před tímhle týmem, který před dvouma měsícema se ty hráči neznali, jaký udělali pokrok a je to zásluha těch kluků, jak pracují a jaký mají charakter a jsem rád, že jsme na ně vsadili. Určitě jsme unavený, Tariga je velice silný soupeř, bruslivý a včera byl teda velice těžký zápas, už dneska jsme sbírali síly z posledního a jsme rádi o to víc, že jsme to dneska urvali, tu výhru a hrozně moc nás to těší a nakopne nás to, určitě nám to dodá i trošku síly do toho dalšího průběhu sezony. Tam to dobře bylo nahraní od spoluhráčů, tam jsme si to pěkně dali, tam se ani stáli dva hráči a tam mi to akorát dal a nastál jsem před brankářem, trefil jsem to. Já si myslím, že jsme hráli mnohem líp než včera, nebyli jsme tolik vylučovaní, přebrali jsme si dobře ty hráče a začali jsme od té obrany.